Zdar. Poslední události amerických vojáků, kteří přijeli do Polska přes Německo, jich je už 4000, plno těžké techniky. Nejsem si zcela jistý, jako proč tam jsou, nebo respektive já vím, proč tam jsou, protože chtějí vyvolat válku. Američani chtějí vyvolat válku. Evropa už dávno není Evropou, protože je ovlivněna americkým myšlením, proamerickým myšlením. Všichni kolem nás nám lžou, jak novináři, média, televize. Několik novinářů se přiznalo, že už pracují pro CIA přímo, protože jsou v transatlantických organizacích, které jsou podporovány americkýma vládama, americkou vládou. Takže pravdu se nikdy nedovíme. Co určitě je pravda, že aby vznikla válka, musí se najít důvod. Důvody se najdou úplně banální. Stačí pár chybných vyhodnoceních, pár chybných rozhodnutí. A vlastně Amerika tu válku má už dávno díky tomu vyvolanou. Amerika od 50. let vedla války asi na 50 místech, na 60 místech. Všichni teď jsou protiruský, všichni jsou proamerický a jsou protiruský. Ale když jsem se tomu věnoval celý týden, já jsem si prohlížel weby, ruský weby, americký weby, prohlížel jsem si novinářský weby. Ono Rusko jako zase tak jako nikde neválčí. Samozřejmě, že Rusko není. Já nejsem proruskej. Rusko není jako jaká modla. Taky má svý mouchy jako Amerika, jako Češi, jako všichni. Ale Rusko, kde Rusko válčí? Obsadilo Krym. Obsadilo Krym, dobře. Válka na Ukrajině. Tam já si myslím, že to je diskutabilní, protože právě tam novináři už zveřejnili, že nebylo všechno tak, jak se uvádělo v médiích. Válka v Afghánistánu, to je starší, tam se podílela také americká armáda na tom. Gruzie a Čečna. Ale to jsou všecko, o čem se bavíme, to jsou bývalé sovětské republiky. Je to špatný, nehádám se tady v tom, určitě to není dobře, že se válka dělá někde, vůbec někde, že se válka dělá, ale Amerika dělá válku úplně všude po světě. Amerika na svém kontinentu, na svém území neměla nikdy napadení, neměla nikdy válku. Takže vemte si, že ona válčí všude po světě, aniž by byla sama napadnutelná nikdy. Pearl Harbor. Dobře, tam, ale to bylo zase mimo její území. A to už je taky někdy nějak desítky let stará věc. Takže o co to vlastně jde? A teď jako, že je v Polsku. Tím pádem chápu Rusko, že se cítí být ohroženo. Protože to není nic jiného to není, než jenom vyprovokovávání, zastrašování a dostat Rusko do pozice, aby ono udělalo první chybný krok. Nic jiného to není. Média, vemte si média. Všechna média jsou proamerický. Všude média proamerický oslabují, říkají, že Amerika chce jenom mír v Evropě, stabilizaci na východě. Všechno, co píšou o Americe, je z 90% lež. Podívejte se na projevy amerických prezidentů, jak chtějí mír. Budujeme svou sílu, abychom se ubránili agresi a zachovali svobodu a mír. Nikdo by neměl pochybovat o naší touze žít v míru. Spojené státy si přejí mír. Chceme mír. Usilujeme o mír. A podívejte se na projevy Američanů, jak nechtějí válku. Jak se tomu brání. Chceme se vyhnout válce. Spojené státy spory nezačínají. Amerika si nepřeje konflikt. Nerad sahám k silovému řešení. Do konfliktu vstupujeme po dlouhém váhání. Lidé chtějí demokracii, mír a možnost žít lepší a důstojnější život. Chceme konat dobro, ne připravovat lidi. Není to tak. A to mi přichází myšlenka, že pokud je někde diktátor, tak asi tam je z nějakého důvodu. Neříkám, že to je dobrý, aby někde vládnul diktátor. Ale pokaždý, když se svrhl diktátor, vznikla občanská válka, vznikli teroristi, vznikl terorismus. Nikdy to nevedlo k míru. Nikdy. Nikdy není žádný případ, že by to vedlo k míru. Nenastal mír nikdy, kde Amerika svrhla diktátora. Za druhý, Irák, invaze do Kuwaitu, když byla, tak nám vymílali, že
napadl Kuwait a takový, ale Kuwait byl vždycky patřil k Iráku. Vždycky patřil k Iráku. Akorát, že Kuwait se osamostatnil. Nebo chtěl být osamostatněn. Takže vlastně nynější teror imigranti v Evropě jsou důsledkem války, kterou vedou Američané. Za mír. A zase si vemte, že mírové války, nebo války ve jménu míru, nikdy nekončí. Nikdy. Nikdy nemůže skončit válka ve jménu míru. Takže buď to lidstvo dojde do bodu nula, což je tohle, a zase si vezme rozum do hrsti a začne budovat všechno, budou si lidi blíž, nebude lhaní, nebude ovlivňování, anebo bude, ale ne v takové míře, jako se to děje teď, protože Amerika ovládá novinářskou elitu v elitních novinářských institucích. Aha. Tohle chcete? Tohle chceme? Tohle chci? Ne. Chci mít Česko? Chci mít samostatný Česko? Chci mít Česko, který není ovlivněný jinou vládou? A nejsem proruskej, to v žádném případě. Ale vidím to sám, umím si to sám spočítat, že Rusko opravdu nedělá nic tak velkého, v uvozovkách nic tak velkého, to, co dělá Amerika. Amerika má v Evropě několik desítek tisíc lidí. Kolik má v Evropě Rusko lidí? Kolik má Amerika základen po světě? Americký základen. Desítky. Kolik jich má v Evropě kolem hranic Ruska? A kolik má Rusko základen po světě, že by ohrožovalo Ameriku? A už vůbec mi vadí, proč jsou v Polsku. Polsko je pozvalo, oni tvrdí, že to je bojové cvičení a takovéhle. To jsou zástěrky, to jsou zase novinářský kraviny, co nám tlučou do hlavy. Žádný cvičení se tam nejedná oficiálně. Ano, budou cvičit, na oko budou cvičit, budou se předvádět, budou demonstrovat sílu a tady to. Ale oficiálně to, co my se nedozvíme, tam jsou právě kvůli tomu, aby vyprovokovali válku, aby vyprovokovali šarvátky. Nic jiného. Buď to nás čeká tohle, anebo se lidi seberou normálně. Nemyslím jako demonstrace a takovéhle věci, to teda nebude nic platný. Hlavně americký lid. A jde vidět, že už v Americe už i někteří herci, zpěváci na to upozorňují, že není všechno dobrý v Americe, co se děje. Je smutný, co se děje v tom světě, je smutný, že v tom vyrůstáme, ale o to smutnější bude, že vy to budete chtít pro ty děti takhle mít, že se s tím nic nestane. Já sám teď nevím, co bych pro to měl udělat, nevím, protože jsem řadový občan a jako vzít, co můžu dělat, jako vzít flintu, nebo to bude zase to samé, co dělají oni. Válka vytlučená válkou. Můžu akorát o tom mluvit, nejsem tak divný člověk, můžu jenom o tom mluvit. Na vás záleží, jestli to pošlete dál, protože nechceme válku. Takže chcete válku? Přemýšlejte.